máme ten benzín místo nafty, tady. Ano, ano. Tady je naše slavná benzínka, řeporýská. Tady u té benzínky Dominika tankovala gaz do dýzlu. Nic, tak my jdeme do Brna s Dominikou Mesarošovou na Celebrity Poker Tour. Dominiko, víš, co to je? Mě zajímalo, jestli víš, co to je brněnská NAC? Víš vůbec, co to je v pokru NAC? Ne. NAC je, když máš jako nejvíc, jo. A jako nejvíc... Když máš karetní kombinaci, prostě, která tu chvíli je nejsilnější. A to je respektive která, NAC, je? NAC je ta karetní kombinace, která je v tu chvíli neporazitelná. A to jsou ty dvě pětky, jo? Ne. Dvě pětky jsou tohle, že jo? Dvě pětky jsou tohle. Jo. Hele, víš, jaká je brněnská oblíbená karetní kombinace? Já se nebourám, ne? Hele, víš, jaká je oblíbená brněnská karetní kombinace? Ne, jelikož tam jenom poprvé, ale těším se, tak vůbec... To tě omluvá, samozřejmě. Je to kombinace 5-9 off. 5-9 co? 5-9 off, jakože to není v barvě. Jo. A prosím tě, mě by zajímalo, jestli víš, co, to mě zajímalo, jestli víš i spoustu diváků Pokrživě TV, co je na té kombinaci 5-9 tak cenýho, tak dobrýho? 5-9? Píš, že ty brňáci mají hrozně v oblibě, jo? Oni prostě hrají 5-9, oni vidí 5-9 a 4-bet, 5-bet, 6-bet, vole, prostě jsou tam za celý. Proč hrají brňáci 5-9? Co je na té kombinaci tak dobrýho? Víš to, Dominiko? Ne, to řekni ty. Vůbec nic. Ale v Brně to nebudeme říkat. Je to úplně na hovno, viď? Úplně nejnesmyslnější kombinace na světě. To jako je pravda, nebo to si stupíš? Ne, to je pravda. Oni mají hrozně v oblibě a já tam si vždycky hrozně hraju. A co mají rádi třeba v Plzni? V Plzni, tam mají ty štrudlovku a Liber Markovky. Libor Markovku, to neznáš? V Praze snad koník sedmej, ne? Pane bože. Tam ještě nějakou sázku, kdo vydrží v Brně díl? Vegas, v turnaji. Tak jo. Dobře, když vydržím já díl turnaj než ty, tak mi je ukážeš. Tak pojedeš domů pendulínem. Tak mi je ukážeš. A když vydržíš turnaj díl ty než já, tak je ukážu já tobě. To nesvítí, to nenatáčí. No, natáčí. Jo, už to vidím. Já ti ukazovat nemusím, protože ty už jsi nikdo neviděl. To je pravda. A ani jsem nemusel být turnaj díl. Je to hodně úzký, já to typuju tak na 2-3 pokusy. Ty krávo. Rosito! Tak o tomhle budu v Praze vyprávět. Já, Dominika. A moje prsa. A její prsa a noční Brno. To je smrtící kombinace, o tom podle mě sní každý puberťák. Tyhle. Já už jsem vlastně vyhrál dneska. Tak, já ještě musím tady do Alberta pro kondomy. Držu, já to točím do prdele. To tak asi no, dneska zavírám já. Pavel Novotný, obávaný řezník z Bádenu. Co to sněješ, ty vole? Aha. Jak to maká, jaký máš stůl? Ale to mám tebe, ale už nechci představovat z Bláze. Nech mě tady ještě chvíli. Jsi hrozně nebezpečná, jsi skončila 13. na tom mistrovství republiky žen, tak jsou z toho všichni víš co. Cože? Viděl jsem, že už jsi brala dva poty. Ptal jsem se Dominičných protihráčů, co na ní říkají, a ani jeden z nich si nespomněl, jaký má Dominika oči. To bylo nejhorší. Právě jsme jeli na hatě. Já ukážu správný zahrání brněnský nás. Správné zahrání brněnské nás. Takže prosím tě, co to bylo s tím kouřením? Prý jsi první hráčka v historii Vegasu, která se zapálila v multi-table turnaji. Jak to dělá? Poraď mě kuřákům. Normálně zapálíš si to a jdeš. Normálně si zapálíš a kouříš. Šikovná holka. A ještě mě zaujala jedna karetní kombinace, která ti tady často chodila v tom Brně. Všichni po sobě dvě pětky. Čím si myslíš, že to je? No podle toho, co mi říká Dominika cestou, tak už brzo by měly chodit dvě šestky. Turnej klasicky na 200, samozřejmě i s Dominikou. Třináct, Dominika v tošce. Dominika má ESO. No květen, to je nácii. Má živý Dominiko, to má živý Dominiko. Nácii. Mě posl. Nácii květen.
Kdyby mi někdo řekl, že během jednoho večera vymrdaná Kometa Brno postoupí do playoff a Dominika Mesarošová skončí čtvrtá z 58 celebrity poker tour, ty vole, tak bych se vysmál oběma těm věcem zvlášť, ty vole, hrozně, ty vole. No good game, Dominika, good game. Děkuji. Dominiko, na závěr nějaký vzkaz brněnským pokrovým hráčům? Brně, to originál, nikdo nemůže hrát